Jak vidíte z nápisu, nacházíme se poblíž nádraží Praha-Florence a za mnou probíhá rekonstrukce Negrelliho viaduktu. V některých částech vypadá trochu víc jako novostavba, protože ty věci se opravdu musí rozebrat a vrátit zpátky, ale je to docela velký zásah do pražského veřejného prostoru. A Negrelliho viadukt je taková věc, kterou řada lidí tak míjí a považuje ji za něco celkem normálního, ale ve své době to byl největší viadukt ve městě, v centrální Evropě, nebo dokonce možná v celé Evropě, přes více než kilometr tratě ve vzduchu, prostě v centru města. A dlouhý roky se uvažovalo o jeho úpravách a rekonstrukci a teď ta rekonstrukce probíhá. A já považuji za důležitý, že díky iniciativě mnoha lidí, konkrétně Centra pro středoevropskou architekturu, snad dojde k tomu, že až se zrekonstruuje, tak ty prostory pod ním už nebudou používaný tak jako v minulosti, to znamená na nelegální parkování a na nějaký sklady, ale dostanou takový jako výraznější městský charakter, ať už to budou kavárny, restaurace nebo nějaký veřejný prostory, které budou sloužit komukoliv. Tak si myslím, že ta rekonstruovaná stavba ukáže, že propojuje různé části ve městě a že pod ní má být nějaký důstojný veřejný prostor a ne takový jako boční, nevyužívaný nebo velmi špatně využívaný prostor. A na to se těším. Moje osobní představa je, že část toho prostoru pod mostem by mohla být využívána jako bydlení pro lidi bez domova. A to proto, že ten výraz bydlení pod mostem by získal trochu jiný význam, ale především proto, že tady je krásná konstrukce zadarmo pro vás připravená, takže ta vestavba dovnitř už není tak extrémně finančně náročná. A navíc ten most je opravdu dlouhý, takže prochází různýma částma města, takže kdyby se některé části obsadily pro tenhle ten program, tak si myslím, že by nevzniklo nějaký ghetto, který by bylo strašně nebezpečný, protože opravdu by se rozpustilo v těch různých částech. A myslím si, že by to pro Prahu byl daleko větší přínos než třeba 100 nových kaváren. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.